Jmenuji se Jana Drápalová, jsem starostka městské části Brno Nový Lískovec, jsem starostkou již 7 let a předtím jsem víc než 10 let pracovala v nevládních organizacích, které se zabývají ochranou přírody, krajiny, ochranou klimatu, zapojování veřejnosti do správních řízení a také místními agendami 21. Tak Brno bylo vždycky hodně aktivní v mezinárodní spolupráci a jako první z českých měst bylo členem mezinárodní sítě Eurocities. A to je síť, která je velmi aktivní a města se zabývají různými problémy a životní prostředí a energetika patří mezi jeden z těch oblastí. Myslí globálně, jednej lokálně. A já ty místní projekty, které tady realizujeme, se vždycky snažím tímto způsobem poměřovat. To, co může vypadat jako prosté zateplování panelu České republiky, tak 20% všech možných potenciálních úspor energií, které se dají v České republice dosáhnout, tak se dá dosáhnout v oblasti bydlení tím, že ty domy lépe zateplíme a budeme v nich lépe hospodařit s energií. Do současné doby jsme provedli rekonstrukci 10 panelových domů do nízkoenergetického standardu a máme připraveny projekty na rekonstrukci dalších panelových domů v majetku obce a tentokrát už do pasivního standardu. Tak ono to vždycky záleží na tom, na kolik peněz se domluví. Jo? My to děláme za 22 milionů. To já vím, že je to nejhorší. Tak kolem nás na sídlišti se nyní provádí hodně regenerací a mnoho našich nájemníků by rádi do těchto akcí taky šli, ale bytový dům má 96 jednotek, patří pod družstvo a základním orgánem, který o tomto rozhoduje, je členská schůze, takže je... A ještě tady je... Tak myslím, že se jí to hodně podařilo a přeju jí, aby se to dařilo ještě dál. Nemůžu říct nic jiného. Současně se zateplením domu byla modernizována i výměníková stanice, která nyní umožňuje regulovat teplotu v domě podle venkovní teploty a rovněž tyto hodnoty zapisovat. Myslím si, že kdo se trošku o to téma zajímá, tak ví, že důkazů o tom, že se mění klima na planetě Zemi, je poměrně hodně. A dokonce to připouštějí i ti, kteří vlastně pouze se polemizuje o tom, jestli na to má nebo nemá činnost člověka vliv. A já si myslím, že člověk by měl právě proto, že je tím tvorem, který je schopen myslet, tak by měl spíš vždycky předjímat ten scénář, že to možné je a podle toho se také chovat.